Ahoj, my jsme Fast Food Orchestra, zdravíme diváky Očka. Chtěli bychom vás pozvat na naši Niklaus od Kazenky. K droidem, k novýmu CDčku Zen. Těšíme se na vás. Od 5. do 19. listopadu na těchto místech. Jindřichův Hradec, Český Budějovice, Plzeň, Sedlčany, Brno, Praha, Liberec, Jaromě, Ústí nad Labem. Wherever you go, oh, oh, there's one thing you should know, oh.